Samsung Galaxy kamera kombinuje špičkovou technologii fotoaparátu s vynikajícím operačním systémem Android a bezdrátovým připojením. Galaxy kamera se může pochlubit vysoce světelným objektivem od 2,8 s 21násobným zoomem a snímačem CMOS s rozlišením 16 megapixelů. Všechny funkce fotoaparátu ovládáte pomocí velikého dotykového displeje. Hlavní doménou tohoto fotoaparátu je tedy operační systém Android a možnost Wi-Fi připojení. Pomocí této kombinace můžete své fotografie a videa i hned odeslat na e-mail, či je sdílet na všech sociálních sítích. Využívat můžete veškeré aplikace, které vám Android nabízí. Další předností je technologie Voice Control, tedy ovládání hlasem. Ovládat můžete početné funkce, jako například přiblížení, zoom in. Kromě natáčení videosekvencí ve Full HD, můžete natáčet také v režimu slow motion. Galaxy kamera má obsáhlou sadu až 35 funkcí PhotoWizard, díky kterým své fotografie můžete upravit přímo ve fotoaparátu. Samsung Galaxy kamera je neuvěřitelně intuitivní a ohromně zábavný.